21. den adventního kalendáře nám přichystal tank Orange 40T. Já osobně tento francouzský T8 střední tank nedoporučuju. V době, kdy vyšel, tak byl sice poměrně dobrý, jenže od té doby už utekl nějaký čas a v dnešní době je podle mě je mnohem lepší volba je to 46 nebo Bourák, což je taky francouzský střední tank. Ty dva stroje jsou podle mě hodně lepší, případně pokud chcete něco takového a nevadí vám, že to pomalší, tak Sumo SM, která byla nedávno, je podle mě taky lepší stroj. Rain na dnešní dobu už nemá tak dobrý chování děla a tak dobrý DPM a je docela velký a papírový. Což v dnešní době, kdy máte v každý bitvě tank kalibán, není dobrý, protože jste opravdu velice snadný cíl pro něj a to nechcete. Takže za mě tady ten tank nedoporučuju, pokud ho máte tak v pohodě, ale jako nový tank bych ho určitě nekupoval už dneska.